Takže ahoj lidi, já jsem Organ TV a dneska to bude ukázka ze hry FNAF 2 společně s Domčou jako prezentaci na naše nové stránky. Začneme radši o třetí noci, protože jako ta první a druhá zatím ještě není to úplně jako ten plný FNAF, takže začneme o té druhé, teda třetí. Tak. Jdem na to. Jo. Tak, Domčo, tak ty můžeš zatím říct, o čem FNAF je? FNAF je hra, která je vlastně strategicky zaměřená na tyhle záhady a jde tam o to, že musíte vlastně přejít tuhle hru a přežít jednu noc, která trvá 6 hodin v té hře a v přepočtě je to maximálně tak nějakých 15-20 minut maximálně, pokud vás nikdo nezabije. Je to vlastně o tom, že vy sedíte v takové kanceláři, musíte si přepínat kamery, nasazovat takovou masku a to už pak konkrétně v téhle dvojce je vlastně ta maska, ale jinak vlastně ve trojce třeba je to audio devices, v jedničce jsou ty dveře a ve čtyřce jsou taky dveře. Tak. No já jenom řeknu, že Dominiku, jestli mi dáš chvíli, já jenom řeknu, že před chvílí, jak jste mohli vidět, tak jste tam viděli Foxyho a doporučil bych vám jednu věc. Nedávejte si masku, když je tam Foxy. Protože Foxy, když máte masku, prostě svíte na něho a ignorujte ho prostě. My jsme s Ondrou vlastně zjistili, že Dominiku, teď... dávejte si masku a svíte na něho a pak prostě on zmizí za chvíli. Aha, takhle já na něho svítím a pak ho prostě žádná maska ignorujte, ještě pak jednou třeba a pak už vidíte, že už je pryč možná. Masněte a je pryč. Takže žádná maska, na Foxyho maska neplatí. A to jisté platí na Mangle, že jenom koukat. A Mangle vlastně ani nemusíte řešit, protože ta tam jenom kouká na vás a... Já, ale jumpscare. Jumpscare má. Povětšinou jumpscare od Bonnie těžko dostaneš. Teda, promiňte, od Mangle. Tak teď jste mohli slyšet, nevím, jestli to slyšíte, ale vykřik Balloon Boye, který po třetím už je u nás. Po třetím vykřiku už je v šachtě. Vidíte, ignorovat tady ten. Zase Foxy v šachtě, Bonnie je, teda Foxy je před námi a Bonnie je tam. Ondro, jestli mi dáš na chvíli slovo, tak já říkám, že stará Bonnie a Chica, to je prostě něco, které, to je takové, že vy si nasadíte masku a oni jsou před vámi. Vy si rychle vy vypnete kamery nebo tablet, nebo co to tam máte s těmi kamerami a vlastně oni na vás chcou vypnout, vy si dáte masku a ono to zablíká jako, že jo, že je pryč a vy si chcete dát dolů, to nejde a za 5 sekund najednou na vás bafne, takže na to si dávejte pozor. Musíte to prostě sundat ze sebe dolů, jinak konec. No, tak teď mi to zrovna nejde, nevím pro. Poho. Jsem skoro celý box vynechal. Kvůli zbytečnosti, protože jsem to neměl. Tak Foxy už je pryč, máme 3 AM. Nesmíme zapomenout na Kašpara, protože... Tak tady, jak vidíte, máme... Je to Bonnie, teda Freddy, na kterou musíte normálně použít masku, bez problémů, už je pryč. Bonnie stejně, ale na mladou Bonnie, mladou Chiku a... Pořád tady máme. Na něho maska funguje, normálně masku na něho dáte a ignorujte prostě bez problému. Tam není žádný problém.
Jsem tady na dobré v poho. Tak, je tam pořád. Jak vidíte, asi tlumí po Foxyho. Ten Balloon Boy je pod třetím písknutím, dalo by se říct, v šachtě. Máme 4 AM. A Bonnie, a teda Freddy je tam, takže já budu tady hýbat myší, abych se snažil to sundat. Tak, jak vidíte, je tam Foxy v pohodě. Balloon Boy naštěstí nic. 5 AM, to už je ta nebezpečná. Bonnie a dochází na Music Box, takže toto už nebude vůbec dobré. Takže dávat pozor hlavně, to je hlavní. Jestli mi dáš slovo, Ondro, tak 5 AM to už je hranice, kdy útočí prostě naplno. Nech se děje cokoliv, prostě oni jdou a nezastaví se, protože 5 AM to už je hranice, kdy prostě tě potřebují zabít nebo vyhraješ. Ano. Vlastně ta hranice. To už je ta maximálka. Takhle se ignoruje, prostě vidíte, ignorovat, prostě když ještě tam, tak stačí dát masku, počkat chvíli, nebo použít bůh, takhle. Nevím, jestli to počítá se jako bůh, ale jak vidíte, Foxy 5 AM, Dominiku může mluvit. Foxy 5 AM, no tak. Tak Phantom číká, teda číká, stoplet nad trojkou. No tak Phantom číká je, stará číká je prostě. Aha, tak dochází nám box, tak rychle natáhneme, podíváme se kolem pro jistotu a Tam nevlítne někdo do šachty, protože teď je to jisté, tak jak vidíte Bonnie, takže a Freddy, takže je to v poho. Tady vidíte, že tam na nás nevyběhne Chica, protože Chica je přece jen Chica. tak radši ignorovat, prostě snažit se, aby vás nedal. Prostě teď už je to hlavní, teď už prostě plitvejte flashlightem, hlavně se snažte, aby vás nedali. Box jede o to rychleji, že vidíte tady takhle a teď se snažíme, aby možná, že nám to nastane No jak vidíte, dali jsme třetí noc v pohodě, bez problému, žádné velké komplikace, takže můžete to dát taky. Je to hodně. Tak jak vidíte, jsme někde zase a tak tady toto je Bonnie z jedničky, jak vidíte, tady se na nás kouká. Tady měla být Chica. Teďka máš minihru, Ondro? To je nějaký, ještě ani nevím moc. Tady Chica z jedničky, nevím proč, a my jsme Freddy. Golden Freddy, jak vidíte, tady Golden. No, tahle minihra, když to vyhrajete, tak je celkem zábavná, ale tak, bylo tam napsané It's me, takže nevím ani. Tak máme 4. noc, takže aspoň zkusíme, jak to tam je. No teď. Tak, snad má hodně tajemství a... Jak vidíte, Mangle už je, pokud dáte 4. noc, tak Mangle už je vyřazena, protože už vůbec tam ani, myslím, že ani nebude. Ta 5. noc, 6. noc, Mangle tam nebude. 5., 6. noc, možná 7., když máte počítač, když máte plnou verzi na počítači a když ne, tak aspoň do těch 1. Nějak dá se, buď si to chcete koupit nějaké DLCčka do toho, sakra, jsem zrovna nechtěl. Můžete si koupit do toho nějaké DLCčka, už vychází, vidíte Mangle, ignorovat v pohodě, bez problému. Mangle to je... Nechápu proč, jak vidíš Dominiku, svítí 2 oči, což je nová teorie, že Mangle by normálně mělo svítit, dějte. Teď Mangle bude tam a pak místo ní bude Bonnie, to se vsadím. Až tam vidíme Mangle, tak bude místo ní Bonnie. Tak vidíte, za chvíli tady bude Mangle. Pokud neodešla bohužel do kamp 8, myslím. Tak vidíte Mangle a teď se dívejte. Počkáme. Nic. To jsme zahnali. Já jsem myslel, že to ještě jde, ale je tam následek, že může tam být že tam něco může být a zase něco v šachtě.
Já si podívám, co to je, kdo to tady je. Jakby stačí vám vlastně jenom... Tak zase Mangle je tam, teď je asi hodně Foxy z Mangle, aktivní. Tak to asi má být, no, tak můžeš mluvit, já, pravda? S Knapkem, tak to bylo vlastně takové, že většinou mě bavnul Foxy, protože na něho maska neplatí. A žádnou finku jsem na něho neznal, až jsme se nesetkali s Ondrou a zjistili jsme vlastně, že na Foxyho platí právě tato maska. Že na Foxyho právě neplatí tahle maska, ale na Foxyho platí tenhle bug, nebo jak by jsem to nazval. Bug ne, ale zaprvé platí na něho bug, ale to moc nedoporučuji, to plitva flashlight. Ale to svícení je asi tak nejlepší. Tady se nám někdo leze v šachtě, teda, no jo, v šachtě. Zase ignorovat. Zase Mangle tam, oni jsou asi teď hodně aktivní. Spíjím, kdo je tady. Aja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 j. Fail. Stačí dát masku, prostě ignorovat, svítit. To bohužel už nepůjde vyhrát, protože nesvítíme. Tak vidíte Foxy, bohužel Balloon Boy je hodně aktivní ve 4. noci. A minihra, Dominiku, můžeš tohle je to Golden Freddy nebo Freddy? Pape. Předpokládám, že Freddy. Aha, počím mám mikrofon. Ale podle mě je to Golden. Takže tady máme Puppet a tady je, myslím, jedno z mrtvých dětí. Aha. Tak. Takže toto video bylo jenom takové ukázkové, můžeme i natočit další díly, takže pokud se vám video líbilo, tak můžete se z toho hodně poučit a ahoj. Naši stránku najdete na FNAF, fakta a teorie, www.fnaffaktaateorie.webnode.cz. A pokud se vám teda toto video líbilo, tak se můžete poučit, samozřejmě můžete sdílet naše stránky a ahoj!